kdybyste si chtěli někdo dát delikatesu naložený sledě. Some storming. Je to takovej trošku hejt, jakoby. Ale že vlastně ten vtip je v tom, že jsou tam sledi naložený strašně dlouhou dobu a nějak to jako kvasí, takže když to odevřu, tak ty sračky vlastně jako už jen jdu do toho cinku a uvidíme, co se stane. Tak jdem na to? Jo, jdem, no, ty vole. To nic není. Ty vole, nevím. Pojčo! To je dobrý. Oj, mě to stříklo do huby. Hele, Pojď to do otevří. no. Jsem nějak mimo vítr. Jo. No dělej, otevři to. Neuřízni si prst, koukej na to aspoň. Tak si to k tomu čistí. Počkej, no, nedávej mi to. No. Ty vole. Fuj, tady byl. Už si to nic nedělá do prdele, ti to nic může. Já jdu prdele. Ty vole. No dopiš. No dopi. Fuj, ty vole. Ty, tak jsme. Ty, teď to není ani vykuchaný. Ty, to je smrad. To jsou jikry, hele. Tady máš jikry, hele, dobrotu největší, kaviárek. No a tuto to víš, ty jo. To je bič boží. Jo. Tak jaký to bylo? Fuj, kámo, ne. Já to nechci v tom. Spolknul jsi to? Ne. No. To nešlo. Ty vole, to se není možné. To není ani vykuchaný. Ňamka. Ty.
A proč jste chtěli ty židle? U toho nikdo nevydrží sedět. Podívejte se na to. Podívejte se na to. Promiň. Máš to na kolotek! Ještě zahoď. Takhle to vypadá, kdybyste si chtěli někdo dát Delikatesu. naložený sledě. Končíme, ne? Jo?